No já myslím, že dobrý, ne? Tak asi se to docela povedlo, ne? Nikdy by mě nenapadlo, že se stanu hvězdou. Vyberu si bojovat tou nejtvrdší cestou. Nabíhám do kleze, dávám bomby do hlavy. Clash of the Stars, co tady jede do Prahy. Vidíš mě projíždět svým městem. Bude se s náma docukli, jeho srdce ví, kam patří legenda, veselu zazáří. Tak dá si to. Tak jo, tak děkujeme moc a držíme ti palce všichni. Děkuju, I love you! Hey, koncert! Ale dobrý, já myslím, že to vyšlo takhle všechno podle plánu, lidí, tři prdele, všechno to klapalo úplně libově. Já myslím, že 100%. Zatím si musíš žít, jo, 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 co je nemý,